Takže zahajuju stream, OK. Ještě než to zahájil, jste směli podívat na tu moji dekontaminační komoru, abys mě nenaspojiloval. Aha, tak to jsem myslel, že to, ale to je jedno, už jsem to zahájil, tak se tam podívat nepůjdem. Takže čau análníci, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Minecraft, kde jsme na NC boxu a hrajeme modpack Infinity. Každopádně někteří z vás jste možná před chvílí byli na livestreamu s Patrikem a ze Speedym, byl tam potom i Spike, ale ten stream se trošku nevyvedl, byl to takový fail stream, takže ani záznam nebude, vymazal jsem to a už nás tady navštívil Spike. Ahoj Spikeu. Nazdár. Aloha všichni. Ty vole, co ti tady bouchlo? Nic, co si tady dělám já. Každopádně Spikea jsem si sem nepozval jen nějakého důvodu, ale pozval jsem si ho sem z důvodu toho, že vlastně Spike byl ten, který mi pomáhal řešit tady ME systém. A ten ME systém mi přestal fungovat, údajně mi prý můj tenhle ten Quantum Ring schazuje MIčko centrální na spavnu. Tak jsem si pozval Spikea, aby mi s tím nějak pomohl to vyřešit. Protože to je náš takovej ME majstr. Podíme tam granát a utečem. No, já si myslím. Každopádně asi to přestalo fungovat, když jsem to přestěhoval sem. Myslíš, že to má vliv na to, když... Určitě ne. Víš co, jo, že to je na nějakém místě, tam jsme to udělali poprvé, když jsem to přestěhoval a nefunguje to. Podle mě na to bude mít celý jeden jediný velký vliv ten, to co jsem právě teďka odpojil, jestli si to vůbec všimnul. No všimnul. Takže půjdeš to tam zkusit zapojit. Jo. Ať víme co to dělá, jestli to schazuje, nebo počkej, můžu se tam, a tam, nebo potřebuješ mě, je, takhle. To schazuje na spavnu, že jo, tak já na spavnu můžu letět. Jo, můžeš no. A já vlastně uvidím aspoň co to dělá nebo nedělá. No vidíš, a teď už to nedělá nic. Ne jo, takže jako to tam fakt vadí tomu, že to nemám nalinkovaný ten P2P tunel. Jo. Jako, takže fakt taková krávovina udělá to, že to schodí centrální MI, jo. Jo. Ale ten P2P... Takže ono se to snaží ten P2P spojit s něčím, co tam vlastně neví, s čím se má spojit, jo. A ty seš teda dole v místnosti, jo? No teď už jsem zase zpátky u tebe. Aha, tak dobrý, tak já se letím zpátky. Takže problém je vyřešen a tím dnešní livestream končí, takže se mějte. Mějte se krásně. A příště zase. Tak já letím zase zpátky, já totiž jsem zapomněl si nalinkovat kartu na to peer-to-peer. Už tady máme IBAS 09 Games, ahojky, zdravím tě. Doufám, že jsi tady od začátku, nevím, ale doufám, že jo. Každopádně, jestli ne, tak samozřejmě, že kecám, že by stream končil, končit nebude. Řešili jsme MI problém, který Spike vyřešil během 5 vteřin. Měl jsem tady propojený, tady ještě, abych se dostal do Tulákova systému, tak jsem tady měl zapojený jeden kabel do tohohle monitoru a to nejspíš schazovalo centrální MI. My každopádně budeme pokračovat asi v tom Industrial Craftu. Já se možná trošku asi půjčím nějaký tesserakty z toho, ze spawnu. Protože vůbec není efektivní výroba U-medru. A ten vyrábíš na co vůbec? No abych ti mohl vyrobit ty Iridia, aby si mohl vyrobit Quantum Suite. To dělám jenom kvůli tobě, Spikeu. A kouknul si se do Tulákova emíčka. Ale to je iridium, který ty nepotřebuješ na, to, na ten, ty potřebuješ ten iridium, takový ten šutr. Aha, takže ty ingoty jsou jakože úplně k ničemu, jo? No oni jsou potřeba, nebo k ničemu, ale ty potřebuješ iridium ore. A on tam má iridium jakoby, jako orečko, ale když ho rozkopneš, tak... Tak z toho není tohle tom Iridium Ore. Aha, to jsem nevěděl. Nebo třeba kecám krávoviny, já nevím, ale dřív to takhle bylo. Jsem vlastně
předtím, když jsme hráli Infinity, tak jsem to tam taky řešil. A taky jsem si právě z laserů říkám, ty ve orečka, iridium, tak proč já to dělám? Jsem to položil na zem a buď mi to nešlo rozbít, nebo to nešlo položit, si myslím. A když jsem to dal do nějakého stroje, aby to rozdělalo, tak to udělalo to ingoty. Ty bro, a teď ještě to, jestli to funguje na tom, teď už to teda fungovat bude na spawnu. No když si otevřeš to spawnový jemíčko, tak kdyby nefungovalo, tak ani neotevřeš. Aha, no tak tady máme našeho, říkám, Emmy Meister. Tam fakt jenom stačilo nalinkovat ten peer-to-peer tunel a je to. Tak jsem to prostě pokakal, no jak jsem to stěhoval, tak jsem počítal s tím, že to nalinkovaný bude, jako já vím, že to nalinkovaný... Ono jakmile ho vykopneš, tak v tu chvíli vlastně se to linkování zruší a ty ho musíš nalinkovat znova. Ano. Tak to jsem netušil. Každopádně já mám tady připravený MFSU a asi nebude mít cenu to tady řešit přes ten reaktor. Já bych ten reaktor nechal napojený jenom na tyhle ty stroje, co mám v této lajně, a tenhle ten mass fabrikátor bych připojil přes nějaký dva tesserakty bych si půjčil, nebo jeden, ještě bych natáhl odsaď. Tady to funguje taky tím způsobem, že když natáhnu jednu lajnu, tak mi z toho jde určitý počet ref těch. Myslím si, že jo, ale nevím, kolik to přesně je. Ono každopádně, že jo, tenhle ten kabel mi jenom 250, takže... To tam bude určitě. Když to řeknu hloupě, já čím víc těch tesseractů budu mít, tak tím víc dostanu energie do tohohle mass fabrikátoru. Abych nemusel řešit soláry, víš? Ty soláry jsou potom jako luxusní, ale potřebuješ na to iridium, že jo, který já nemám. Což je zase to iridium, který nevyrábí tu lát. No, já ho mám tady, já ti ho ukážu, nebo možná v emíčku to iridium, který... Ono není... Aha, já píšu krávovinu. Iri... Tady jich je 10. Jo, a jinak je tady iridium, to je Advanced Solar Panels. A tohle je Industrial Craft Iridium Ore, ty, který potřebuješ ten, na ten kvantum. Ten Advanced Solar Panels, ale ty jsou taky Industrial Craftu, ne? Nebo ne? Solar, zadáme. Jo, jsou, ale potřebuješ na to za prvý Nether Starky, kterými nemáme moc. A pak tam potřebuješ Reinforced Plate a když se podíváš, tak tam máš to Iridium. Co to je? Co to je? Dungeon Chest, co to je? Jo, že se mi může objevit Dungeon Chest, to už chápu. Já jsem asi slepej. Když si dám Advanced Solar Panels, toho Advanced Solar Panels, tak tady žádný... Dej si Hybrid Solar třeba. A máš tam hned Iridium Reinforced Plate. Jo. Jo, a potřebuješ tohleto Iridium. A my máme ingoty, který jde rozplácnout jenom na... Tady na Iridium Plate. Když si zadáš jenom solar, tak ti vyjedou ty soláry a tam máš Iridium Iron Plate. A tam se používá ten ingot Iridium, ten... Ale ještě mi teďka napadlo, nešla by ta kulička v Tinker Speci na ní udělat jakože formu a pak tam do toho nalejvat titula z toho iridium. Já teď nevím, jakou kuličku myslíš. To iridium orečko. Jako udělat iridium formu. No. Tak nevím, jak můžem zkusit obětovat jedno iridium. Tak už jsem ho čapnul, ale moc tomu nevěřím. Tak já letím teda na spawn. Já běžím za tebou. Nejvíc mě štve ta moje kopule, která už není kopulojí. No mě taky to střecha, ty vole, já už to nebudu klepat. Tak to já to klepat taky nebudu, já až jednoho krásného dne dostanu. Na ladu, tak tam postavím zase buildera a nechám to znovu postavit do kopule. Jinak zdraví tě Ibas09. Taky zdravím. A mě se ptá, jak se má. Mám se dobře, už je to lepší. A
Tak, a sorry, jsem ti skočil do řeči, ty jsi říkal, že tam dáš builder a postavíš to znova? Jo, protože já to mám uložený na blueprintu, víš, právě z tohohle důvodu, kdyby se to někdy rozvašilo. Tak to bych si mohl uložit sochu na blueprint. To bys mohl, no. Akorát teda, teď jo, tam to mám fláknout, iridium fláknout na stůl, že jo? Jo, jestli to půjde vůbec. Půjde? Teď bychom tady potřebovali zlato. Semka ještě nemáme míčko vyvedený. Zlato anebo... Molten alumín. Já mám tady dálkový přístup, jestli chceš. Už mám gold. Nebo jsme tam mohli dát to aluminium brás. No, máme ho v MI. Ale je to jedno. Jakmile tam hezky zpívá, dobrý. Je na dřeve. Nechce spát, pramalinka. Nechce spát, jo. Musí dostat kozu, teda pardon, prso do pusy a on půjde spát. To už dostal. Jo. Tak ještě tu druhou. Nebo to je měl pro, taky. Nebo to je pro tátu. Měl taky, ale... Tátu by prý nechtěj dát. Jo, táta bude v ohledu. Ale já ti pošlu do Skypeu ten odkaz na ten bazén, protože to je fakt mazec, co oni tam dělají. No, tak si na to juknu. Tak šup, za to už bude hotový. Ale jako byl by to zajímavý, kdyby to fakt fungovalo tak, jak to myslíš ty. Tak bych nemusel ani s Industrial Craftem začínat, jo. Vlastně musel kvůli aspoň ten Metal Former, nebo jak se to jmenuje. Jo, ale tam to Iridium, víte, že ho tady nevidím v tom dálkovém přístupu. Nejde to, Spajku. Nejde to, jo. Takže máme smůlu. Takže bude muset vyřešit tu energii nějak, že tam napojím tím Tesserakty. A z každého Tesseractu... Že to je zbytečný takhle zadělat tolik Tesseractů. Jenomže mi zase ten reaktor neudělá tolik energie, co to má ten malej. Aby to utáhlo víc těch vývodů z toho reaktoru. Co vůbec vlastně dělá tady ten reaktor pod spawnem? Nějak blbnu, že ten program tam není stavěný na 4 turbíny. Ale chvilku to šlo nebo nešlo? Jo, on je to vlastně odstavený, já jsem to celý odstavil. Tady jediné, co je ještě potřeba udělat, jsou ty cryotherm trubky, dole to propojit s tou kapacitorbankou. Tak tohle to je Spikeovo práce, kdybyste nikdo neviděli. A je potřeba přepsat ten program a to se mi tak nechce dělat. Jdeš spát? Dobro. Jdeš koukat stádu, šup. Takže jak já to pořeším, mám si tady vzít Tesseract, anebo si nemám vzít Tesseract? Ale takhle zeptám se hloupě, běž, já nebudu. Zase Gabino, já jsem ti něco řekl. Tady se ty Tesseracty nastavit tak, když si, teď to řeknu hloupě, si tady vzal třeba ještě dva, a nastavil jí na stejnou frekvenci, co mám doma? Tak to bude blbě, protože ono si to bude pamatovat, ale třeba by každý měl jinou frekvenci. Takže to nepůjde, jo? Takže bych musel vymýšlet po každý jinou frekvenci, pro každý Tessera. Ale už nám spadlo emíčko. Jo? Ne, nespadlo. Proč mě to vyhazuje? Tak asi padá, no. A jsou tam jenom tři itemy, to ukazuje, tak to je to, co to dělalo, co říkal Peklim. Takže já asi odstavím to tu lákovou věc, co ty na to úplně. Mám, nemám? Jakou tu lákovou věc? Jo, tam to. No. Ten peer to peer, nebo peer to peer. P2P. Co to tam bektáš? P2P. Asi nevím, no. Já teda tu lákový vůbec do toho nelezu, ale...
Oni to tam nějak provizorně se pokusili propojit s tím naším hlavním, takže ono by to teoreticky mělo být jako všechno vidět hlavním. Tak já to tam jdu rozbít a uvidíme, jestli to bude mít vliv nebo nebude. Proto právě říkal Peklim, že když se tam vleze, že to pak vždycky vyhazuje a že to... Tam jsou pak vidět jenom tři itemy a to se mi teď právě stalo. Jo, mě právě taky. Tak tady je to rozbitý. Tady jenom pro krásu MI. Přiháme ten kábel a snad bude MIčko fungovat. Pokud ne, tak já ho tady rozbiju a budu si to všechno windovat ručně přes dálkový přístup, který mi zaplať pambu došáhne až na spawn. No, jestli vidím dobře, tak je dole i to imíčko tuláka. Nechceš pomoct, že bych sdílel stream? No, jestli chceš sdílet, tak samozřejmě... Na zdraví. Samozřejmě můžeš. No každopádně... No mluv. Tady byste mě Gabinka slyšela. Neslyšela, mám sluchátka v uších. Aha. To má smůlu. No hezky, u mikrofonu narvaná, tak to muselo být pěkná rána. Už mi to přežili, je to v pohodě. Jo. Takže já to tady provedu. Já to udělám tak, že to napojím na ten reaktor. A pomůžu si ještě tamhle tím mým tesseractem a bude to vyřešený. Akorát to bude spotřeba jako hovedo. To je jedno, ale prostě já už chci vyrábět UU Matter, abych pak mohl vyrobit ten replikátor a tak, aby si konečně mohl vyrobit Quantum Suit, abys nemusel chodit v botách z toho, víš jak ne, jak si vždycky bereš ty bedny, jak jsem viděl, cestujeme se Spikem, nebo jak se jmenoval ten díl. No to jsem zrovna přišel o všechny věci v tom Twilightu, to bylo hodně příjemný. Ne? Takže my budeme potřebovat 4 power tapy, abych tady možná nějaký měl mít, nebo nemám, mám tady jeden, takže ještě 3. Tady je jeden, že potřebuji... Jo, ten tulach, to je taky dobrý magor. Proč? Viděl jsi to jeho, je to jeho emíčko tady, to je neskutečný. Myslíš v tom jeho světě? No. Viděl, no. Jestli tam teda ještě kde přidělal, nebo on tam něco vlastně přidělával. Jsem tam byl naposledy, jak už to měl zadělaný všechno. A pak ještě, když jsem se tam byl mrknul, jak už to zase měl rozkopaný. Cable. Potřebujeme cable, energy cable. Takže ty máme... No ty nemáme, ty zmizli prostě, protože je nevidím. Tak jinak, já je prostě nevidím. Energy. Zelený, jo, ale abych je měl udělaný. A to je jedno, to se vždycky hodí. Taky se ti... Tady je mám. Stává, že ty kabely z Ender IO jsou teďka takový, že se jakoby jako bugujou, nebo nevím jak to nazvat, že se mi ztrácí jejich to. Jo. Jo, takže to není to jenom u mě. Není. Když na ně chvilku koukám, tak oni se objeví, jinak jsou zmizelí. Takže jak to tady máme, tady mám takhle kopnuto, tady mám takhle kopnuto. Asi se nezmění moc efektivita, kdybych nalil do toho reaktoru Cryoteum, viď? Bude furt vyrábět tak nějak stejně, že jo? Člověče, ono to chlazení na to má nějaký vliv, ale nevím, jestli až úplně tak velký. Malý moment. Vy jste hluchý, opět, že?
min. Tak jsem naspět, musel jsem trošku stlumit televizi mým hluchým dětem. I hluchý by to slyšel, jak jim to řve. Tak to prdneme sem, to prdneme sem. Zlatý upečíš zítra šniky. Zdravím Gombik X8, nazdar po druhé, takže to je jeden z těch, který viděli stream z miniher, který byl nepovedený. Děkuju, že jsi se vrátil, že jsi nenechal odradit malým neúspěchem. Zdravím Vojtěcha Valeše, ahoj. Hold není každý den posvícení, jak se říká. Ale mohlo by být, ne? No, mohlo by být, no. Tak my to tady nějak zapojíme. A. A potřebuju teďka tyhle ty kabely. Mám jich jenom 9, to je málo. Jak se to jmenuje? Rednet. Rednet. Energy kábel, shift click, nemáme tohle, nemáme rough plastik, teda shift. Vytvoříme, ježišmarja, to jsem trošku přehnal. Tak tady pár kablíků. Tohle to nechci, já už chci tyhle ty. Malinký moment, já se omlouvám, jdu opět zabít děti. Po druhý už dneska, vole. Vy prostě nepřestanete. Po druhý vám říkám, nechte už toho. A proč řeká vina? Zdumte tu televizi. Já jsem zpátky, omlouvám se, tohle to byl přesně důvod, proč jsem předtím ukončil ten stream. Kvůli dětičkám. Mým. Zlobivým. Rockstar SK, čauko, zdravím tě. Mě se ale ukončil docela natvrdo. No, protože to už se nedalo prostě. Ona malá mě... Jsme že ti spadnul internet. Mala totiž vleza ke kompiutru, jak jsem jako, ať odejde, tak se máchla rukou, dala mi přes koule, ne? Takže úplně mě bolely ještě 10 minut potom. A říkám, tak tohle už ne. Tak dostala jednu na prdel a začala řvát, ne? Tak nechci, aby mě někdo obvinoval z domácího násilí a tak. Tak jsem to prostě vypnul a šel jsem to spacifikovat, protože oni prostě neposlouchají. Spacifikovat. Meč do ruky a... No, ale oni budou mít meč a budou mě to týrat.
my to tady teďka vymyslíme. Úplně stejně jako to. Já potřebuji, aby se mi to začalo nabíjet. Takže, jak já to mám? Tyhle ty kablíky. Takhle. To mám. Možná tenhle ten paskvil takhle kolem toho MFS účka a to dělám úplně zbytečně. Tak už je to nabíjí. Vypadá docela zajímavě. Co vypadá zajímavě? Koukám na ten tvůj stream, jak tam máš ty pavouky na tom reaktoru. Jo, tak. Protože jestli, víš, já co se snažím napojit z každý strany toho kabelu. Koukej, tady to začne vyvádět. Takhle to vyvedem. Takhle to vyvedem. Takhle to vyvedem ještě ze spoda. Opět už tam zase děti začínají trošku zlobit. Asi jim půjdu dát na prdel. Preventivně. Ale ono, to mám asi tady zbytečně, vejtive, protože fakt to jde jenom z těch stran. Co to je napojený, že jo? Tam už víc si energie nedostanu. Hele, vůbec nevím. Já mám teďka vygumován. Takže já se fakt asi budu fakt muset pomoct tím nějakým tím tesseractem trošku. Tady to nějak zapojím, teda takhle ze zádu. Už mám připraveno. Protože to určitě nebude stíhat stejnak. Existuje nějaký monitor, na kterým je vidět? Kterým je vidět, co se zrovna kraftí? No, myslíš, když jako automaticky kraftíš? Mhm. No, ten ne. Má crafting monitor. Tak jak se dává... Crafting monitor 450. Tak se dává dohromady s těma storagema a s tím coprocessor unit a tohleto. Tak crafting monitor. Musíš dát takový ten multiblok. Tak já jsem asi úplně blbej. Tady jo, tohle je jasný. S tímhle to propojím. No to stejně tu energii vyžere hned. Protože čím víc energie tohle to má, tak tím rychlejš to běží a tím je to efektivnější. Ale každopádně mi určitě nebude stíhat ten reaktor. Takže já se ještě pomůžu tady tím tesseractem. I když reaktor celá stíhá. Ale ještě uvidím, jak to vybíjí tuhletu, tu MFEčko. No to vybíjí hodně rychle. Žere. Už zase, ty vole, já už na to nemám nervy, na tohle. Zdravím Rockstar SK.
Chyba z 09 píše Hubičko, uklidni se prosím, no. Když ono to není tak jednoduchý. To je no, mé psychické týrání od vlastních dětí. Zdravím Marka Hryce. Já jsem jeden možná z těch rodičů, možná to dělám špatně, možná kdybych jim naložil na prdel do krve, tak bych měl klid od nich. Ale já to nedělám, protože já jsem jako malý sám dostával hodně. Bricík je tady, jo. Dělej krávoviny, já to jdu vyřešit. Za chvilku jsem zpět. Tati, nebí nás. Dobrou noc, oba dva. Co zas děláte? Vy to normálně děláte na schvále. Vy nevidíte? Už mě neserte. Vy vole! Od seberte a jděte ven. Vy nevydržíte, vole, být hodinu klidu? Prostě ne. V životě jsem se takhle nechoval v lice, grám nebo v bráchům, vole. Jak se chováte vy dva k sobě? Rozmaslený hajzlové, ty vole. Stlum to a budete ticho, vám říkám. Když chcete hrát, si hrajte, ale normálně, ne se půl rvát. Mám to jasný? Bože. Tak kdo z nich byl kočka a kdo myš? Nevím. Oni jak vleta vlezu, tak jsou, vole, jak seděj, ne? Stvrdnou a nic nedělaj, vole. Hajzlo. Vostudu mi dělaj. Takhle do streamu na ně křičet. No já už to, ty vole, už ho nebudu vypínat znova. To by stačilo vypnout mikrofon, vole. To bych musel vytahovat z toho furt. Kabel. Vítej na... Jo, vlastně přes co streamuješ? Jak přes co? Jakože program. Přes OBS. Tak si tam nastav tlačítko na mutnutí mikrofonu. To jde, jo. Jasně. Tak to je novinka pro mě, nevím. Tak příště, no. Ty ve, tak to jsi mi řekl něco. Ahoj Martine, zdravím tě. Iba jsem přišel a už tu vrieská po dětoch. To víš, oni mě, už jsem kvůli ním ukončil jeden stream. Musel jsem ho celý vymazat, prostě to se nedalo použít. Takže... Nemám na to nervy. OK, mi teda pořešit nějak tu energii, protože tohle než se mi vyrobí jeden, tohle ta pixla, to bude trvat hodně dlouho. Jak bych to... To bych musel... Ještě zkusím jednu věc, jestli to opravdu na to má vliv, nebo to na to nemá vliv. Tady to nic nevyrábí, skoro nic. Napálíme tam ještě tyhle ty kablíky. To nestíhá, kolem 1000 a pak to padne. Takže takhle napojíme stejně jako vedle. Takhle napojíme. Sakra, chybí 193 ghostů. Míčku je, určitě. Takhle.
takhle, takhle, teď ještě dole. Takto, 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 takto. Takže to mi vůbec nepomůže, tohle ten paskvil. Takže ono fakt stačí jenom ty čtyři, z těch čtyř stran to tam nacpat. Z pěti. Jinak to nemá vliv. Samko, zdravím tě. Takže jak tohle vyřešit, tuto prekérní situaci? Opravdu se mi nechce dělat žádný sovár. Protože za prvý, ty nejsou efektivní, tyhle ty. A už je na to potřeba iridium. RF. My jedeme na RFka normálně, že jo? A EUčka jsou ty industriální krafťácky. Hmm. 125 Vibrant Capacitor Bank. A ten kabel, jak máme v reaktorovně ten, víš, ten napuštěný tím kryotem, ten se nespojí s tím. S Industrial Craftem asi ne, viď? Myslím si, že ne. Takže lidi, poraďte, kde mám vzít energii. Hodně energie, hodně energie. Potřebuji tady rozhejbat ten masfabrikátor, aby to lítalo. Ještě rychlejš, než to lítá. Vlastně nemá vliv, když to vemu logicky. Když ten kabel se spojí, tak stejně s ním bude proudit pouze 250 RFek, že? Uje, už mám všechny potřebné věci a můžu to startovat. A co jdeš startovat? Vyrábím 125 Vibrant Capacitor Bank. Ty, jak vám to budeš dávat? Pod ten reaktor, co je na spawnu. Jo, aby se ukládala nějaká energie, jo? Jo. Jako docela prča všechny ty věci, to spotřebuje věcí jako hovado. To se nás tady nějak sešlo? Už nás tady pět? Až se bude zdát, že v emíčku nejsou žádný materiály, je to tím, že se sdělali na ty banky, že to je materiál. Potřebujete jenom 3500 zlata, 3000 mědi, 10 000 zlatých nugetů, 10 000 redstoneů, 500 redstoneových bloků, 3 500 glowstoneů. Co? A Iron radši ani nevědět. Ale když tak má tulák zásobárnu. No to právě, že tohle je propojený s tím tulákovým, víš, takže já to tahám sobou. Aha. Bude mít radost, až to bude mít vycucnutý. Ještě, že tady všechno běží furt do kolečka, že se to za chvilku dovyrobí. A ještě přišel v tu chvíli, když to, viď? Když vlastně čerpáš veškeré suroviny, že se to nemůže dodělat. Pak přijde, kdo má všechny suroviny. A
Ne, ono, jakmile pustíš autocrafting, tak ono ty suroviny, které tam jsou, tak ono si je to jakoby nastoryžuje do sebe, víš? Ale nikdo jiný už na ně v tom mimíčku nemůže šáhnout. Jo. Nebo aspoň by to tak mělo být. Coolman.cz, ahoj, zdravím tě. Steam Turbine. Steam Turbine dělá nějakou energii. Quantum Generator C2. Helijet 21. O co jsi Steam Turbiny by teoreticky mohly fungovat a já jsem vždycky jsem zkoušel dělat ty větrné elektrárny. Vždycky jsem je dával hodně nahoru. Ale to se dělá s těma kinetic dynama a těma věcma je to taky na houby. No ale kolik dává ta větrná elektrárna? 200 nebo míň, víc? To je podle toho, jaký složíš. Myslím si, že umí až 500. A hlavně podle toho, jaký dáš vysoko, to taky. Ale potom, když přes ten serak budeš posílat rovnou ty lůčka, tak to bude podstatně lepší, než to převádět z těch refek. Myslíš, že serak to jako klasickýho, co máme to, jo? Mhm. Nemůžu se, kdybych to udělal přes nějakou tu turbínu, tak rovnou posílám do MFSU. A nemusím nic převádět, že jo? A kabely mi půjdou to, co to vyrobí. Tak. Koukám, že Quantum Generator, co ti tady píšou, ten je z těch Advanced Solar Panels, ale nemá recept, nejde vyrobit. Geotermál, alebo geotermál, no ale to je strašný geotermál. Hmm. Geotermál si dělal ty jiné. Hmm. No hele, úplně nejrychlejší si to dá udělat přes nukleární reaktor. Ne? No, tak ten sem radši dávat nebudu. A on když se udělá dobře, tak ale funguje docela parádně. Jako vypadá parádně to jo, ale což řachne ten. Tak se udělali do Twilightu. Pak jenom přes Tesseract přenášet energii. Protože když ti řachne v Twilightu, tak je to všem jedno. No ale zase to přes nějaký Tesseract, že jo? To já nepotřebuju. Nebo... No ale víš co, ale přes Tesseract ti to přenese těch, já nevím kolik to přenásí, jestli 12 000. A on je nějaký industrial Tesseract, o to nevíš? Teď to by mělo jít přejít. Přemíst normálně přes ten z toho thermal expansionu, ne? Protože tomu je jedno, co přináší, ten přináší jenom RFK, ne? No právě že jo, předtím se to dalo nějak nastavit. Ten přináší jenom RF, ne? Protože kdyby já to můžu vyzkoušet, že jo, tenhle industriální kabel se mi k němu nenapojí prostě. Aha. Předtím to šlo nastavovat. Myslím, ne, to bylo v tom. To bylo tuším v emíčku, tam šli nastavovat. No co já si myslel, no povídej. Jsem si myslel, že ten Tesseract to tady normálně přinese. Ne, to tam nechci hodit, já každopádně.
kvantum generátor, a tady už asi třetí, alebo čtvrtý strom a žádný silkworm. Hrajem AS2. To chce vyčesávat týma těma. No, těma hohoje, no, ne hohoje, tak se to jmenuje. Myslím. Ha, ty háky. Je to čas. Každopádně tohle to je malinko efektivnější teda než to bylo, no. Je potřeba 1000 milibakitů. Ale mám jenom strach, že až tohle se vyprázdní, tak to opět bude stát, no, což je za chviličku. Jdeme postavit ten nukleární reaktor, bude sranda. Nemusíme stavit nic velkého, stačí malinký. Tak 10x10. To by vyřechlo, to by byla vrtě. Industrial Craft, tak se tady podíváme. Kdybych asi ten Industrial Craft trošku nastudoval, tyve. Tohle fakt dělám to, co si tak pamatuju ze starých dob. Jak se jmenuje ta elektrárna, větrná, windmill nebo... Tam musíš udělat kinetic dynamo, nebo jak se to jmenuje? Kinetic generátor asi ne? Jo. A to je potřeba... To by se dalo. To by se dalo. Kinetic generátor by se udělat dal. Pak potřebujeme určitě... Windmail. Kde ho máme? A kde mám ty lopatky? Nebo jak se to... Protože ten kinetic generátor to píše 1 až 512 EUček, to je jak jsi říkal, no, že... On windmill nemá recept, jo. Samko 0 píše, jedna turbína dává 200 EU, boiler utáhne 2. Jsi to dělal někdy, ten boiler a tu turbínu? Nevím, jaký boiler, čekaj. Nebo... Ta s tím turbíne. Co nějak plní vodou, nebo jak to tam, já jsem to viděl, když to dělal kapsy s nargónem. Matně si vzpomínám. Kinetic steam generator, to je ono, jo. Tam je to je nějaký multiblok, ne, ten...
Za Railcraftu, jo. Railcraft dělá EUčka, jo. Boiler, to, já vím, že to je nějaký multiblok. Steam Turbine Housing. Jo, to potřebujeme steel. A block of steel. S tím není problém. Steam generátor, kinetive, kdybych aspoň věděl, jak se to má skládat. Já myslím tři nebo čtyři, nebo jak to je, nebo? Jdeme pokračovat ve fail dílu, jdeme to zkusit postavit? My si to zvládneme. Já vím, že nějak něco do sporu se dávalo. Tak lidi, napište nám, co bychom potřebovali na, to, na tu Steam turbínu. Přesně jaký věci. A jak má ten multiblok vypadat, nebo co je s tou ten multiblok. Jak to zbastlíme tady. Buď nám to tady hřachne, nebo ne. Dvě kocky do boku a tři kocky do výšky. Ale čeho, Martine, prosím tě? Jaký kocky? Je tady nějaký. Hele, jo. To je Steam Turbine Housing, to bude asi ono. High pressure boiler. Protože my musíme řešit tyhle ty dvě věci. Tam to chce boiler, myslím, a chce to i ten housing. To je ta... To ocelí, že jo? Rolling machine, máme rolling machine? Na spawnu. A refinite iron, ten máme. Ten by měl být femíčku, no. Tak já jdu zkusit udělat ten Steam Turbine Housing. Jak ti mám poslat screen? Stačí, když nám to popíšete. Stačí jenom ty bloky, jaký máme udělat. Děláme správně, že jdeme udělat Steam, jak jsem teďka říkal Spajku. Steam Housing, něco. Ten jdu zkusit udělat já, no teďka. No už to asi neběží, to je přesně ono. Běží pomalinku. Jako v podstatě to jujumedru mám, teda jujumedru. Toho skrapu mám nekonečno, protože to mám tady hozený přes ty transfernoutky. A já tady můžu odříznout. Odsaď. Jestli to má nějaký vliv, ale asi ne. No, to je furt stejný, to má odběr furt jako kráva. A pro tohle to stačí, takže nejvíc ten odběr má ten mass fabrikátor opravdu. Na drátě Spajku.
Asi není. Co jem, akorát mám tady dělat kravál vysavač, tak ti do toho nechci účet. Jo, tak. Sem nechci. Sem chci. Já si nemůžu pomoct, ale to emíčko vyhazuje pořád. Jo, tak mám u sebe doma rozbít emí, jo. Nebo mám vyndat tu singularitu zase ze spoda, jo. Tak už nevím, kde je ale problém teda. Já bych zkusil možná udělat novou singularitu, jestli tahle není bugnutá, víš. Protože vlastně já jsem tam jako první a fungovalo to, že jo. Ale jak, ještě, jak psal ten, Mazr, jestli nemá vliv, do jakého jsem napojený, do jakého kontroléru, jestli. Jak singularita je venku, jo? Já ji hodím. Jo, tady je ta čestka, ona je na stropě, proto jsem si ji nevšiml. A už je to OK, už to neschazuje nic. Nevím, teďka nejsem u Emička. Už to říš pláty, jo. Tak lidičky, ještě jste nám nenapsali, jestli vytváříme Spikem to, co máme. Se Spikem to, co máme. Následovat Spajka. Spajku, ty děláš ten Steam Turbine Housing, že jo?
Martin Strak, ahoj Píchavko, to je na mě, jo. Napsal jsem Steam a ukazuje mi to. Tyhle ty bloky jsme asi pochopili, že máme dát Steam Turbine Housing. Pochopil jsem teda, že to budou 2x2x3. Nebo 2. A 3 vysoký. A turbíny rotory, jo, budeme se vytvořit, jo, nebo... Jak to mám pochopiti? Tak Samko, už jsem tě přijmul, jo? Na Skypeu. To víte, novinky pro mě, no, jenom jsem vždycky na to čuměl, jak to někdo dělá, ale moc jsem se to nepamatoval, no. Nebo nepamatuju. Máme tady Peklima, ten by nám taky mohl pomoct. Spát, kureš. Nikdo tam nemluví, prosím tě. Já tam nevidím. Jak spek asi AFK trošku. Koukej, ty jako noha. Pihlena. Tak ještě ti druhé také, co jsou lalilou tam mali. Rotor. Gábinko, prosím tě, odejdi ode mě, já potřebuju se tady pohybovat. Vem si to a běž si psát po stolu. Tak si ho udělej. Já jsem nechci, já chci teda Ečko. A to dáme tam rotor. Rotor, a krej rotor. Tohle určitě ne. Tohle ten? Asi jo, co? Joj, ty vole. Tak to půjdu zkusit vykraftit. Jestli už to neudělal Spike, ale já si myslím, že asi ne.
protože trošku aflkuje. Tak to zadáme sem. Děláme toto, toto a potřebuji 9, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha, krát 3. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak hrábíš ty rotory. Šest, sedm, osm. Raz, dva, tři. A to dáme takhle. A mám tady rotor, doufám, že jsem udělal ten správný. To tam prdnem. Asi sem. A co teď? Máme v tom rotor a nic se neděje. Musíme to pohánět teda, když je to Steam, tak nějakou... Ještě něco před to, ne? Vodu, anebo uhlí, nebo... Kouknem do chatu. Dobré ráno, ahoj Milánku. Rotor jsme dali dovnitř. Samko píše, že mi to pošle, tak jsem zvědavý, kdy mi to pošle. A teďka bychom na to měli připojit ten pressure boiler tank, ne? No něco, co, bych na to něco, co to bude hnát, ne? Riotcraft. Oni musí být tři stánky Riotcraftu, bože. Já bych zkusil udělat ten high pressure boiler tank. Že tam by se měl vyrábět steam. Jo, páru vlastně, to je ono. Páru potřebujeme vyrobit. Zase chvilku af. Jo. A my budeme potřebovat nějaký boiler určitě. To má Spike pravdu. Boiler. Steel pláty, to on má určitě u sebe. Nebo iron pláty. Podíváme do jemnička. My na to přijdem, nebojte. Tak 33. A co s tím? Boiler. Steam boiler. Manufacturer loader. Firebox. Jo, to se něco se tohle se dává pod to, že jo. Nebo co to je? Tak který tenhle z těch bloků se dává pod to? V kterým se zatápí pod kotlem? Ježíš Miláku, opět si přišel v pravou chvíli. Ano, máš pravdu. Pat a mat opět v akci. Ale my to děláme dokupy, neboj, uvidíš, že jo, uvidíš, že jo. Každopádně já je teda tak nějak, co si matně teď vzpomínám. Tak je potřeba, já nevím kolikrát kolik, nebo jak to bylo. A tak tady nic nedám. Já ani nepotřebuju, já potřebuju takhle. Stojí mi tady Spike v cestě. Mohlo by možná stačilo 2x2, ne? Nebo? Nebo 3x3, co?
už nám tady jednu fotečku. A ji kouknu. Ano, takže pod to přesně jak říkám něco hodíme. Ale je to čtyřpatrový teda. Čtyřpatrový. A to a nebo to jo. Nebo to i to. Jedno, uděláme to jednodušší. Takže tohle ještě bude teda muset být o jedno výš. Tak mi to došlo. Spajku, pojď už. Běž tam vypnout tu televizi, když tam nikdo není. Spoiler, dáme tam teda tohle. Furt chce tuhle tu kouli, jo, šmarja Josefe. Dáme třeba tolik. Můžu dělat tohleto, když tu nemám pláty, steel pláty. Potřebuju 9, 9 toho potřebuju. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9. Takže se nemáme cihle, nemáme cihle. Prosím tě, Káby, ano. Já to vím. Tady potřebujeme klej. Máme jenom 15, nebo nemáme 15, máme tady nějaký klejíček. Tady tam máme nějaký pícky. Zatím. Já to prostě musím rozbít, jo. To je rychlost. Jo, jo, to jsem si nemohl vybrat nic lepšího. A myslím, že asi půjdem trochu dolů si to přetvořit. Přetvořit. Takže to máme. Nějak mi přestává fungovat hlas. To asi stojí jak furžu na ty děti. Jako děláš si kozy, že toto nepřepaluje klej. Přepaluje. Zatím do chatu, než se vypalí. Ano, len on to má dát. Těsně na tě kocky to musíš položit. Myslíte na ten, na ten... Tam je ten rotor v tom vražený, jo? Na to myslíte, že to mám přiložit? Asi jo, co? Ježíš Maria, Josefe. Sedm, osm a bude mi chybět tři cihly. Ano, tři cihly. Šeptám s ní. Tři cihly, tady máme další 14, nevím, proč jsem se je nevzal, to je jedno. Vylezeme nahoru. Tak, mám to 9krát. Tady to půjdu rozbořit. A jestli jsem vás dobře pochopil, tak stejně mi budou chybět
takhle ty kosky. Nebo jestli tady udělat jenom 3 patra vysoký tady ty kosky, tak bysme to teoreticky. Takže Spike nám tady překáží. Nemyslím to nějak zle. Co můžu odkopnout, tohle odkopnu. A dám to takhle. A toto frknu na to. Už? Jupi! Spajku vstávej! Spajku vstávej, kde jsi? Pojď z AFK. To prkný ohrady, proč to vyhazuju? Pojď z AFK. Podařil se nám udělat boiler. Už tam jenom dáme uhlí. Hahaha, takhle je to, uhlí a vodu. A pak nějakým kabelem to vyvedeme. Že jo, je to tak, ne? Tady bude pára. Už jsi tady, Spajku? Co mu nebudeš mluvit, Spajku? Klidně budu, ale mi pořád řveme. To je jedno. Ještě to bych... evidentně asi bude chtít uhlí a vodu. Jo, teď jsem to říkal. A ještě by to chtělo 3 tyhle ty kocky, co jsi mi hodil. Ale nemáme tam ty pláty. Už. Jinak to jde takhle udělat 3 vysoký, respektive 4. Tak nějaký pláty uděláme. A co jsou tady ty 3 ty? Ve prostřed ještě uvidíme. Já kouknu do chatu, co se tady stalo. Liquid fuel firebox je lepší na fuel. OK, ale my to zatím vyřešíme aspoň nějakým uhlím nebo něco, pak to předělám. Nebo uděláme dvě ty, no, tyhle ty, prima rybí. Mám stak plátů. Tak ještě můžeš dělat. Ty high pressure boiler tank ještě 3. Se dělá z těch plátů, že? Budeme to mít 4 vysoký. A já jsem udělal levnější verzi toho spodku. Toho. Tak máš ten solid fuel boiler firebox. Tak mám 3. Mám je. Naházím. Tak. Takže takhle by to mělo nějak vypadat, jo? Ty už tam něco hodil, uhlíčko. Ještě by to chtělo nějakou vodu teda natáhnout, ale jaký trubky to bude to? Já bych to tam provizorně zkusil kýblem, co to provede. Jo, vám, že to řešil vlastně ten přes kýble nějak, přes vozejček, viď? Nargonská, psím, pamatuješ si na to? Já jsem to snad nikdy neviděl tohle, já jsem to tam moc nedělal. Myslíš, že by na to nepůjde fungovat Ender IO trubka? Se obávám, že ne. Máš ji v ruce, nebo mám vytáhnu, a vytáhnu? Fluid, jak se to jmenuje. Fluid. Ono to nebude chtít koul, ale bude to chtít určitě ten cox, nebo jak se to jmenuje. Jo, hele, napojí se to tam. Ender, IO. Jo. Stupňů, se to zahřívá, no. Tam se vlastně musí ohřát na nějakou teplotu. No, máme dát vodu, jinak to vybuchne. Jsme asi nechtěli, aby to vybuchlo, že? A ještě uspavnu. A musíme nějak dostat vodu.
Já bych to rozbil. No to jsou debilní dveře tohle. Já bych to rozbil a přemístil bych to ke mně domů, co ty na to? OK. Doufám, že to nevybuchne teď. Nevybuchlo. Jestli tam někdo bude chtít ty dveře zpátky, ať si tam dá. Já už tam jsou od začátku. Jsem tady ukop, a zdraví. Ukop něco a nevím, kde jsem to ukop, tak to vrátím třeba. Tady určitě by to bylo hezký. Ne, tady by to hezký nebylo. Tady, tady to bylo. Tak, můžem tam napojit. Já tam mám ten výrobu vody. Aquos Accumulator. Každopádně, jestli jsme něco udělali, co nebude efektivní, tak jsme si to aspoň vyzkoušeli, ne? A mám to flachnout za. Za to. A to flachnu za. Tak to dodělám tady nějak. Tady uděláme místnost velikou. Se Spikem je tady dobrý to, že Spike si ničeho nebojí, že jo, Spikeu, že vždycky do všeho jde. Já sám bych si to takhle nelajznul asi. Čeho by se člověk měl bát, no, maximálně to bouchne, člověk to všechno opraví, no, teď je to Minecraft. No, když to bouchne na singlu, tak jo, no, když to takhle bouchne někde. Na serveru nevím, jestli by to bylo dobrý. Tak single nebo server, to je skoro jedno. Tak a jak jsi to tady měl housing takhle, ten se každopádně dá určitě postavit i takhle. Nedá, já. Nedá, jo. Ty jsi to zkoušel, že jo? Jo. Takže takhle se to postavit nedá. Tak se určitě dá postavit takhle. Tak. To je jedna strana, takže já to musím vykopat ještě dozadu, kdyby budeme potřebovat trošku prostoru. Tak tady nahoru, tady to totiž napojíme na ten. A já jsem plný něco vyházíme teda. To vyházíme, Gabi, no nedělej to. Kde přijde máma? Za chvíli, prosím tě. Tak a tohle tam frknem, ani nemrknem, až to tam frknem. Takhle, do tohle frkneme rotory. Já jsem to udělal pěkně blbě zase. Jestli víte proč, víte, že jo, protože budu muset zase tahat kabely zbytečně moc daleko. Kouknu do chatu. Spiku přesně tak, já jdem off, ahoj da, ahoj Martine, zdravím tě. A už tady máme i Patrika, ahoj, zdravím tě. Tak pokračujeme dál. High pressure. OK, a vytáhneme vodičku odsaď vytáhneme vodku. Dobrou chuť jinak přeju. Děkuji. Doufám, že to bude stačit třeba takhle. Klíč. Spojíme to klíčem. Aha, tak někdo byl rychlejší. A máš po ruce to uhlí nějaký? No ta voda tam nejde. Ta voda tam nejde. Jak je to možný? Jo, protože by to možná chtělo nastavit tady. My chceme, aby to insertilo.
Tak to nejde sem, tak ji zkusím přepojit. Do toho spodního? No, třeba. A do prostředka. A už tam něco teče. Něco teče. Teče voda, teče, teče vodička. Došlo mi tam uhlí. Jak se jmenuje? Dej tam ten koks, co z toho vypad. Co? Co a? Jsou to bloky. Ale jak se to jmenuje? Coke coal. Coke? Co? Koal koke. Měl bys to mít u sebe, protože to z toho vypadlo určitě. Jo, tady block of coal coke. Už to vidím. Ty jsi to tam napchal, jo? Mhm. Aha, tak to jsem si ani nevšiml. Jo, už to topí. Už to teď. Jak to pak bude fungovat? Tak to bude vyrábět energii. Teoreticky dostanu se... Jo, my bychom teda mohli postavit i druhý boiler tady vedle toho potom. Tady takhle, víš, že by se postavil druhý. Mhm. Uvidíme, jestli se tohle rozjede teda. Tak lidičky, jdu se na vás podívat. Pozrel jsem fotbal, ale prehrává Slovensko, tak jsem išel sem. To je lepší než fotbal, ne? Streameček, co? Tady se Spikem a s Houbosákem. Pat a mat v akci opět. Fejlení na druhou. Tak teď budeme čekat asi 4 hodiny, nebo jak dlouho, než se to ohřeje, že jo? Mhm. Nedá se to nějak popohnat, to ohřívání vody? Už jenom chvilka, a čím pak pod... Počkej, malý moment. Takže jestli to dobře chápu, pak ta turbína, teda ten boiler, roztočí tady ten rotor. A ten rotor bude vyrábět energii, že? A to potom můžu vzít tento kabel, zapojit do kabinku, nech to. A zapojit tento kabel třeba sem? Asi ano. A pak tímto kabelem potáhnu... Až tam. To. Až tam. Víš, ne, proč jsem to udělal špatně, a to ještě možná přehodím. Co ty na to? Tak když se ten boiler utáhne ty turbíny pryč dvě, tak druhou můžeš udělat na druhou stranu a můžeš to mít rovnou k tomu, ne? Jestli to bude fungovat. Mohla by se mi ta turbína vešla i sem potom. Já bych přestěhoval tohodle, ten housing, ten prostě sem. Udělám to. Tady to už jsme na 35 stupních, takhle se na těch 100 nedostaneme. Pak budeš muset ještě vyřešit to, tu výrobu toho paliva. Jakýho paliva? No toho koukoulu. Nebo kouku, nebo jak on. No zprovozíme asi zase to, kibubkovu tu. Vyřeš, že je skoro zbytečný, protože to zprovozněl to kibubkový monstrum. Si tady můžeš udělat jednu pec a nějaký autocrafter a bude to. Takže tohle můžu rozbít, ne? Rozbijeme a flachneme to sem. Kde to mám? Rychle, tady to mám. Tak, tam prdneme rotor. Víš, že to nemusím pak rozvádět zbytečně moc daleko, tady udělám pak tu druhou turbínu. Teda turbínu. Boiler. Turbínu, ne? Boiler tank. Boiler tank nepotřebuješ, ten co tady máš, ti utáhne ty turbíny dvě. Jo takhle, aha, už to chápu, já myslel, že musíš právě vytvořit dva ty boiler tanky, aby ti to utáhlo jednu turbínu. Hehehehe.
Začíná být pěkně nažavený. Nohy dolů, Gabi, já nemůžu hejbat s tím stolem. Ještě lehnout. Ty Gabince hluchátko, to musí být hrozně divný to mít potichu. Patriku, ako se daří na tomto streame? Dá se to, ale děti otravujou neustále, dostali vyčiněno dvakrát, že to někteří slyšeli. A ne. Ne. Kde jsi lehnul? To neslyšel vůbec nikdo, já jsem tady do toho pípal. Můžeš ležet, nemusíš spát, lež a čekej na mámu. Ta přijde za chvilku, už je 3/4 na 10, přijde, neboj. Jo, je 3/4 na 10. Tak my si tady asi počkáme na těch 100 stupňů. Aha, 52. A pak bych... Důležitě je, že už vody tam máme mraky. No to je dobře, ne? Nebo možná jsme tu vodu mohli napustit až později, víš, že by to se zahřálo rychlejš. No, že ono se to nažhaví. A potom to teprve začne dělat páru a až pak to začnu to točit s tím, ne? Nebo? Já nevím, já to nikdy nestavil. Já taky ne. Myslíš, že můžu natáhnout kabel? Položit kabel? Tu kabel? Polož, uvidíš, co to udělá, maximálně to bouchne. Ty vole, jeden tu kabel mi chybí. Bože můj. Jsou tam na to nějaký upgrade, že? Dva tu kabely mi chybí. Myslíš na rychlost? Tak to nevím, to se musíme zeptat našich diváků. Řekněte nám, jestli jsou nějaké upgrady na to, aby se tohle to hřálo rychleji, protože tady jsou tři nějaké volné položky. A do těch položek by se něco mohlo dát. A když se podíváme na Steam, STEAM, tak tady je. Tak tady nevypadá nic jako nějaký upgrade. Respektive tohle máme boiler. Boiler zadám. To máme 64 stupňů. A proč jsou tady ty belíky? Protože tam dáš belík a ono to vyprázdní. Ne, no, že to můžu buď vyprázdňovat s belíkem, nebo tam dávat vodu s belíkem, myslím. A já chci ty dva kábly, to potřebuju. A jenom to mám, možná je mám bedínce. Bedínce, bedínku mám tady. Kabel mám tady, tu kabel. A potřebuju rubér. Rubér mám tady. Krafťák mám tady. Rubér dám sem. Kabel dám sem a mám další kablíky. Takže žádný nebudu mít. Jsem zvědavej, jestli to bude fungovat. A jestli jo, tak musím poděkovat opět Spikeovi za jeho pomoc. Nadání. A samozřejmě za jeho pomoc. Že se prostě toho nebojí. On se nebojí ničeho. Nebo on se pak udělá nějaký tajný dveře. Takže to asi nemělo vliv, viď, ta voda na to. To se ne. Tu kabel copyright. Jo, to jsou další odkládací místa pro tuhá paliva, píše Milánek. Já právě už nad tím přemýšlím, akorát dávám dohromady další bloky. Dobře.
Nechte toho, kdo to zas bouchá. Vona. Gabino, dolů. On. Marvolf nám tady básní, nebo... No, funguje to. Tam byla velča. Juknu. On tam taky mohla jezdit. Dádo. Co funguje? Ona ty další odkládací místa pro ty. Jo, takhle, že jsi tam mrsknul. Mrsknul to, aha. Ty jsi mi tak dožal. Ale ty mrsknul. Stupňů. Ještě 15, aby to mělo 100. Ale ono se to asi zahřeje až na těch 1000, ne? Nebo na kolik? No asi jo, no. No to pak bude fičák. Na fičák to bude, ale my tady budeme do rána, si myslím. No tak při stovce už by to prvnilo začít dělat s tým. Jo, a každopádně, já jsem tady... Tady ten spotloader, dá se nějak zjistit, jaký má dosah, nebo to má nějaký jen... Ale ten spotloader má dosah přesně jeden čank, v kterým je. Aha, a jak se mačká na čanky, aby to ukazovalo? F7, F9. Aha. Takže mi to načítá přesně tuhle tu část, asi bych teda typoval, nebo ne. Když si dáš F9, tak to načítá takhle dozadu. Takže by mi to mělo brát tu turbínu. Ale už mi to nebere tenhle ten mas fabrikátor. Jak to mám vyřešit? Dá tam druhý? Jo, dal jsi z F9. Běžte oba dva od sebe. Běž, já se s váma nebudu bavit. Běžte od sebe. No hele, ty to máš přesně na rozhraní, ty bys sem potřeboval dát 4. No tenhle ten jde dozadu, tyhle ty stroje, tenhle ten... To bere dozadu i s tou turbínou všechno, že jo? No, úplně všechno ne. Ten recykler už je mimo. No jeden je mimo a je mimo i ten mas fabrikátor. Jo. A kabel generátor. Už to je naprd, nedávat sem tolik spotloadrů, ne? 4, to je v pohodě. Tak koukneme, jestli už nám to nevyrábí páru. Nevyrábí. Jo, vyrábí. Vyrábí. Už tam je 20 000. Jupi. A co tohle, už se to točí? To se netočí. Omluvte mě, prosím vás, jo, teď prostě dostanou oba. Tobě jsem řekl, že máš jít dolů. A co ty jí furt mlátíš? A on mi taky mlátí. Já jsem ti o tom už něco řekl. Ty jí nemáš co mlátit. Ale a ty běž dolů nebo dostaneš. Říkám ti, aby jsi šla lehnout, takže si bys měl lehnout. A nečum na mě takhle. Zase ostuda, vole, jenom kvůli vám. Tady je postel, takže dobrou noc. To se teda asi začne točit až při nějaký... Nebo se to musí nějak zapnout ještě, to je blbost, ne? Gabrielo, nech ho být! Na
Davide, lehni si. Tak napište nám, při jaké rychlosti se začnou, nebo při kolika páře se začne točit ten rotor, ať víme, že to něco vyrábí. Petrové Kaplan, co tam ty tvé děti dělají? Zloběj. Třeba by na prdel dostal oba dva. Takže mám tady přečíst od Var Wolfa. Kterak jsem vstal s nápadom, stalo sa to v loni som, že natačati chtěl by som. A tak se stát youtuberom. Každý mile hovorí, že tím člověk nič nezmění. Já si idem za svojím. Gabrielo, nepřestaneš prostě? Gabrielo, přestaň. Přestaň, zase budeš brečet. To se furt netočí. Se možná začne točit, až to bude plný. Páry. Tak jsem blbej nebo co? Proč, co jsem provedl? Někde mi tam dát vlna. Bez shiftu. Nebo oni totiž. Ty léčo bratře, co ty tady na streamu takhle pozdě? On má asi 150 kg, víš, a se mi směje. Jestli čteš koment teda. Znáš to, kdo se směje, když ten se... Fuj. Tak asi ne. Zkus tou boileru napojit trubku, tou trubkou připojit do turbíny. Co? Nechápu. Trošku jinak formulujte tu odpověď. Nechápe. Co ty jsi to udělal, nebo co? Neudělal. Ale chápu. Ale proč to nejde, to někdo vysvětlil. Co ti nejde? Tam dá ta podělaná vlna. Kam, na tyhle ty? Jo. Ale nemačkáš shift? Ne. Bez shiftu to dej. Chci tam dát světle šedou, prostě tam nejde dál. Když tam je světle šedá, už ne. To není bílá, ne. Ten červená tam nejde dál. Píš mi vlnu do ruky. Se to asi vlnou nedá obarvit, ne? Musíš mít nějaký barvivo. Co si dělá barvivem? Já myslím, že vlnou. Ne, barvivem myslím. Zkus tam mě, lapisem nebo dobře, nic. Dobře, já tam dám barvivo, no. Jsem debil, no. Jo, hele, turbína. 60%.
Ty už tady tu běží. Tak tohle to teda pomůže tomu, jo? Ale 100% už to běží. Ale kolik to dává, to nikdo neví. Jo, ale tady už to běží. Oni opravdu měli pravdu, ty naši diváci. Máme doma manželku. Ale v tu ránu... Co přijde? To, že bude ticho. Jo, jako já. Nějak nám to nestačí vyrábať. 148 stupňů, ono to pak půjde, ale ne. Co už to jde obarvit barvivem? Jo, barvivem to jde. No, Spike jenom to mystifikoval, on to věděl, on to jenom zkoušel, jestli já to vím, že jo? Jasně. Máme si prý založit společný kanál, píše Milánek. Jakože pat a mat? No asi jo, no. Ty vole, brácha píše, vole, jo jo, pat a maty jsou taky dobrý. Jinak, ty jaký hubneš, bratře, jo? Ale dvě kila to je voda, jo, víš to, jo? Já mám taky dole. Milánek píše, malý Spike řve jak utržený od řetězu. Přímě se mu ani moc neděje. On taky chce povídat, ne? Chce být součástí streamu, tak... tady to teda 158 moc nestoupá teda. No teď půjde asi trošku pomalej. Každopádně ještě vyřeším teda ty spotloudry. Nevyřeším, protože mi nesvítí emíčko, takže musím jít na spawn. Když? Jeden frkneme. Sem. A jeden sem. Měl by to být vyřešený. Už tam není tolik páry a už to tak nefacha. Nebo hned, jak se to nažhaví, tam bude páry. No, já si myslím, opak až bude ten druhý boiler. Teda boiler. Ta turbína, tak... Tak budu moct odstavit reaktor, si myslím. Takže každopádně, já si myslím, že asi by to mohlo být všechno pro tenhle stream. Každopádně... To snad doděláme, ne?
to nechá jako překvápku potom za kamerou, nebo... Já nevím, jestli to, jestli nějak neruším, jak se tam malý křičí a... Ale malý ho určitě nerušíš. Ne. Co řveš? Za 5 dní jsem vypil litr vody. No právě to, vole, to je málo. Musíš hodně pít. Město Rydem. Rydem. EU Rydem. Víš, co to je? EU Ryd, Spajku? Ne. Tak já se podívám. EU Ryd. Nebo jak se jmenuje taková ta věc, jak jsme kdysi měřili to napětí v těch kabelech? Zařízení měřili napětí v kabelech? To myslíš jako, že v emíčku nebo v čom? No, když pamatuješ, že jsme to dělali předtím u mě, tak si jsme vyrobili takovej, nebo ty jsi vyrobil a šel si a klik si na to na kabel a ukázalo ti to, kolik to pouští energie. To si pamatuju. Byl nějaký metr nebo něco takovýho. Protože když zadám EU, tak nevidím nic, co by mi... Neutron reflektor. EU reader. Voltmetr asi ne. Jsi vole magor. Takže Rider mi najde nějaký laso. Rider. Tak nevím, co myslíte. Netuším vůbec. Tak už jsem ti to dodělal. Jo? Kde? Slyším jenom cvakání a nevidím Spajka. Dobře, Spajk teďka pracoval na spawnu. Jo, už mi to sem jde, Block of Coal Coke Oven. To je krásný. To bude topit jako blázen. No to je dobře. Já to topí, pak udělám iridium a budeš moct konečně udělat svůj quantum suit vysněný. 193, já bych to asi odpojil. Nebo ne? Proč? Tak ono už je jedno, jestli to poběží za 2 hodiny nebo toho. Ale takže každopádně vidíte, jak je Spike šikovný. Nebojí se vůbec toho. Že by to bouchlo, protože to není u mě doma. Jo, teď když to bouchne, tak všechno je v řiči. Já to tady pak nějak trošku... Já to tady takhle nechám pozapojovaný.
Tady to jenom trošku předělám, ať to vypadá trošku podobně jako tamhle. Joj, Unterwasser. Kde to mám? Ty kable. Tady. Tak. Rejže, rejže. Přesně takhle jsem to asi nechtěl zapojit, ale... Nebo chtěl, já nevím. Na každopádně chtěl jsem všechno dělat do téhle kruhovité místnosti, ne? A za to stejně všechno cpu za stěny. Heh. Ale teplotka nám stoupá. Vidím, to je mezi koprovým kabelem. Marek Hryc píše dobrou noc, majte se a pat a mat. Tak děkujeme, ty se měj taky. EU Reader. To zkusím najít. EU. EU. Re. A už to je, už to mám. EU Reader se to jmenuje. Ty už to máš určitě vyrobený, viď? Ne, ne, ne. Já to ani nehledal. Já byl teďka u malýho chlupu. Já to půjdu zkusit vycraftit, nebo počkej, já můžu si to vytáhnout z emíčka, nebo takhle, jak jsme na tom s kabelama tady. Já myslím, že já nemám. Mám. Tohleto, glowstone mám. Co tam ještě bylo? EU Reader. Elektrický obvod, ten bych tady taky mohl mít. Tak, tady vycraftíme. Tak a mám EU Reader. Tak a teď jak se to používá? Na co mám kliknout? Na kabel? Ty vole, to je dobrý. Mí to jací taky. A teď to nechápu, teď to jako ukazuje 28 000 EUček? To je pitomostné. Tak já ti to hodím, kde si Spajku tady? Vyzkoušej to. Co ti to ukáže? Já si myslím, že to nebudou tisíce, že to bude jenom jako 28 EUček za tik. Tak málo, já chci víc. Ale maximálně to ukazuje 58, to má dělat 512, ne? Nebo kolik? Já nevím, kolik má dělat tohle turbína. Tak lidičky, otázka opět na vás, kolik má dělat tato turbína EUček za tik? Každopádně ještě nějakých 250 EUček za těch ti chybí. Ano Milánku, dnes je to uřvaný a ubulený stream. No já bych z toho taky brečel, kdybych to viděl. A Samko píše, že by to mělo dávat 200 EUček. Což není mnoho. Ale máš tu štečku. Ale furt lepší než drátem do voka, že jo. Abych každopádně, ale...
No, mluv. Že bychom se pošimrali drátem do vlka. Já bych to spíš potřeboval udělat takhle. A takhle. A takhle. A takhle. A potřeboval bych to napojit sem. Ať mi to jde jenom do toho masfabrikátoru. A pak, až se to rozjede, tak by to mohlo hezky běžet. Každopádně, když pak udělám ještě jeden, tak to bude 400 plus tady nějakých bliká mi občas i 1000, ale plus minus 200-300, tak to je 600. Tak by se to mohlo eventuálně trošku rozjet. A teda ještě počkám si teda na Spajka, který asi musel chudák zase běžet, nebo ne chudák, ale běžet za malým. A abych to viděl, se rozloučím pro tenhle ten stream, protože už tenhle ten stream trvá nějakých 2 hodiny. Takže vám předem děkuju, že jste tady všichni byli. Doufám, že se vám tenhle ten stream líbil. Těm, co tady jste a viděli jste i můj první nepovedený stream s Patrikem, tak my se příště pokusíme trošku ty mapy připravit, aby nám to nepadalo, nekrešovalo. Každopádně dneska jsme něco udělali, úplně něco jiného, než jsem chtěl, nebo než jsem chtěl. Je to i to, co jsem chtěl. Chtěl jsem trošku vyřešit tu energii tady, aby mi to tady šlo do tohohle toho fabrikátoru. To už tak nějak jde. Sice furt ne tak, jak bych chtěl, ale jde. A když se to tady zahřeje, tak ono to pošlape hezky. Která dá do dolů? No, pane, to je přikloubek. Tak, Spike už je tady. Spike, já už jsem se pomalu začal loučit. Říkal jsem, že jsme udělali, nebo respektive ty, že si udělal spoustu práce tady. Tak Quantum Suite, že jo? Bude, neboj, bude, až pak vyrobím replikátor a to, tak se tam nahází iridium a ono to půjde. A budeš mít Quantum Suite i dvakrát, kdyby se potřeboval. Takže mě potom zajímá to Gravity Suite, to je ten nejvyšší. Ne, jo, aha, to je ještě takhle, jo. Quantum Suite a pak je teda Gravity, jo. Chest plate. Bože, co to je? Tesla koily. Jo, to je tohleto. Item cooling, jo, to už jsem vyráběl na něco.
No, tak to ti potom přeju ten crafting. Když na to budou věci, tak by to nemělo být problém. No. Ale to je to když. No. No, iridium bude. Takže já se přepnu do F5, tak aby jsme byli krásně vidět. Otočím se zády, no to stejně není vidět, ale k tomu rozkopanému. Takže ještě jednou, já se s váma loučím. Je, Spajku, promiň, já jsem to jako mával, to nebylo, že jsem do tebe chtěl praštit. Nejsi mrtev, já jsem ti dal boxerkou totiž. To je msta, jo. Takže ještě jednou, tak budu mávat teď. Takže já vám všem mávám, pokud se vám dnešní díl líbil, tak mi dejte like. Pokud máte nějakou připomínku, tak to napište potom do komentáře pod video. A mě škrábe tě klíční kost? Trošku, něco mě tam svědí. Asi nějaká tříska. Každopádně, pokud je tady někdo, kdo nemá Spajku v odběr, tak mu dejte odběr, ale já si myslím, že ho máte, doufám, že ho máte všichni. Pokud nemáte můj odběr, tak můžete odebírat i mě. A já se s váma loučím, čau. Mějte se krásně, aloha. Čau.